Šášovský hrad, dnes tichá zřícenina nad levým břehem řeky Hron, kdysi představoval významný strategický a obranný bod Uherského království. Jeho poloha na vysoké skále nedaleko Žiaru nad Hronom mu poskytovala přirozenou ochranu a výhled na klíčovou obchodní cestu vedoucí do banských měst. První doložená zmínka o hradu pochází z roku 1253, kdy byl zmiňován jako majetek uherského krále Béli IV. Podle archeologických nálezů však hradní jádro vzniklo pravděpodobně už o něco dříve, ve druhé polovině 13. století, jako typický strážní hrad vybudovaný v reakci na vpády Tatarů. V letech 1399 až 1419 byl v držení Barbory Celiské, manželky Zikmunda Lucemburského. Po smrti královny se hrad vrátil do majetku koruny, ale později byl udělen do správy různým šlechtickým rodům. Jedním z nejvýznamnějších vlastníků byli Doučiové, mocná uherská rodina, která hrad držela po většinu 15. a 16. století. Za jejich působení byl hrad rozšířen o nové obytné budovy, opevnění, hradní kaply a hospodářské objekty. V 17. století se Šášov stal cílem několika útoků. Nejvážnějším zásahem byla škoda způsobená během stavovských povstání vedených Františkem II. Rákočím. Roku 1708 byl hrad výrazně poškozen kuruckými vojsky, vypálen a následně opuštěn. Navzdory zříceninovému stavu zůstává hrad velmi čitelný a dochovaly se zdi paláce, věže, brány, obranné bašty, sklepní prostory i základy pecí. Šášovský hrad dnes není jen památkou na minulost, ale je živým důkazem toho, že i ruiny mohou vyprávět silné příběhy, pokud se jim naslouchá s respektem a úctou k historii.